v hlavních rolích Nick Debil, Steven Podrazák, Conor Fanny, Klára Boudová, Abby Vondníčková, David Špitlová, Miller Mix, Teplouši útočí. První část. O 8000 let později. Fuj, ty seš prase. Ústřední technouniverzita. Musím se ještě naprdět. Co to je saka za teplouše? Počkejte, pane Debile! Počkejte! Pane Debile! Promiň, spěchám právě na záchod, ten je tam, za tím rohem. Jo, já ho doprovázím. Ne, já mám taky namířeno na záchod. Vážně? Aha. Tak to jdeme spolu. No jo, ale pak na mě počkáte. Tak jo. Nic neposrat. Tohle je můj milenec Stephen Hart. Ahojky. Ahoj. To byl můj toaleťák. Aha. Víte, speciálně vyrobený toaleťák na můj oplzelý zadek. Přitažlivý, co? Stejně už byl použitý. Myslím. Řekni, co je tohle? Hovno? Samozřejmě, je to stuhlý hovno. 70 milionů let starý, po rodině. Je to hustý, co? Je to rodinná památka. Je strašně drahá. Hrozný moc. Proto se ptám, jestli jste viděl tohle, největší hovno na světě. Největší hovno na světě. Hustý. Zrovna jsem byl se svým milencem, když jsem to uviděl. Víte vy, co to muselo být za teplouše? Museli pěkně řádit, co? Kdybych viděl tohle u sebe doma, ani bych se nedivil, ale u lesa... Je to hustý. Jo, váleli se sem, o tom a udělali díl v plotě. Sperma. Hustá díra, nemyslíš? Tak co myslíte? Co je? Jeho žena před 8000 lety zmizela. Její tělo se nenašlo. Od té doby je teplej. Hele, jaký je být gay? Pohoda, proč? Mám pocit, že to mezi náma dvěma trochu jiskří, víš, poznám to. Já myslel, že jsi na holky. No, možná na obojí, ale spíše možná na kluky. No, Tak. fakt. Tak to máš blbý. Jo, a tak líbím se ti. Hele, jsem gay, jo. No, a já taky. Hele, a tobě se fakt líbí Nick? Nebyl?